Přátelé, ahoj, všechny vás tady zdravím. Resty, děkuju hnedka takhle za začátku streamu za obrovskou porci měsíců bláznovského členství. Děkuji moc, moc si toho vážím a pošlete Resty mu obrovskou porci srdíček. No a samozřejmě vás tady všechny vítám a zdravím. Dneska máme na programu Subnautiku. Já se vám teda přiznám, mám na zítra připravené video. Takže jsem to udělal a vymyslel tak, aby jsme dneska nespoilerovali. Čili nebudeme smět do naší bejsky. Ale i tak si myslím, že bychom měli zvládnout spoustu věcí, průzkumu. A hlavně nazbírat nějaký suroviny, protože to mi potom pomůže ve spoustě věcech. Tak, každopádně vás tady všechny vítám a zdravím. Díky, že jste dorazili na stream, pojďme nasdílet tenhle ten stream. Zase jako vždycky, YouTube má tendence prostě neposílat upozornění, však to znáte. No a bude to. A bude to. Jak se máte? Jak se vám daří? A jdeme na to. Jdeme na to. Tak. Martine, taktéž děkuji za 45. Wow, ok. 45 měsíců kuřecího členství, děkuji moc. Děkuji moc, pošlete Martinovi obrovskou porci srdíček. Tak jsem tu zas, vítej zde, vítej u nás. Tak, kde jsou pravidla streamu? Pravidla jsou jednoduchý, prostě se nechovej jako čuník. A když se tady s náma povídej, to je celý. Jak se máš? Tyjo, dneska mi nějak bolí hlava, ale jinak, jo, asi, doufejme, počkat. Zatím dobrý. Tak. Jsem tu o 3 minuty pozdě, chudý na YouTube. Ano. Tak, jak říkám, dneska nepůjdeme do bejsky, neboť tam jsou jisté spoilery na příští díl. A vypravili bychom se... Naminko, děkuji za 52. Koupali jste nahý chlápek před zrcadlem a ptá se, zrcadlo, pověz, kdo má největšího čumdybáda na světě? Já, ozve se manželka z obýváku. No jistě, Jerry, vítej a děkuji za první dnešní donate 52 korun. Pošlete Jerrymu obrovskou porci srdíček, taktéž. Děkuji moc, Jerry, za další hahánek tady vtípeč. A tak. Děkuju. Teď tě úplně ztratil nit. Ale to nevadí. My dneska půjdeme sbírat suroviny. Já si tady chci udělat na tom mule, takhle, možná by se mohli tady udělat, rozšířit tohleto molíčko, tady o jeden článek, nebo dva, uvidíme, zas mi poznal, no, máš jistý rukopis. dá tam nějaký čestky, tyhle ty lokry, a do nich potom nějaký ty suroviny, co nazbíráme. Chtěl bych si udělat tady nějakou zásobu těch surovin a chtěl bych jich sebrat a sehnat co nejvíc. Nebo tak. Jen tam půjdeš odložit věci na uvolnění místa a vypneš screen. To asi by taky šlo, ale hele, my tady jako sem můžu a tady máme taky lokry, takže nějak to zvládnem. Nejfile, každopádně děkuji za 50 korun, taktéž mu pošlete spoustu srdíček a děkuji moc, si to vážím. Kdy půjdeš na fragmenty z pronu? No přemýšlím, jestli to nechat na video, nebo jestli to udělat na streamu tady. A zase jako nechci o to ochudit úplně lidi na video. Ale tak někdy půjdeme určitě, jo? Já musím 20:30 na noční, bohužel, ale tu budu poslouchat na cestě. Bohužel na teď už nemůžu, budu v autobusu. Resty, to je v pořádku a ať se ti dobře jede, ať ti cesta rychle utíká a ať ti to jde v práci úplně nejvíc fajnově. Děkuji moc ještě jednou za toho blázna, moc si toho vážím. Děkuji moc. Tak, můžeme poslat donate Space of Card? Myslím si, že je tam i odkaz, přes který to jde. Tak, i když nevím, to ještě, netuším. Tak, zdravíme spolek, čau. Nemůžu stáhnout tu hru, tohle to normálně na Steamu, na Epiku, mají to let kde. Třeba i v trafice možná. Jak se má Čuník, bude s ním nějaké video? Čuník se má fajnově. A ty video, já úplně nevím. Nevím, co s ním točit. Susinka. Jaký je rozdíl mezi automatickou Jerry. Pračkou a Stalinem? Stalin i věšel. Ježišmarja, co to je zase za vtip? Úplně tady automatická pračka, tak si říkám, dobrý, to nebude tak hrozný, a potom najednou Stalin a už to šlo. Susinko, každopádně děkuju za 52. Další donate, děkuju moc.
Právní pozadí. Děkuju. Snažil jsem se. A není to CGI, jo? Podívejte. Rozmysli si, Jíro, rozmysli. Na své štěstí What? Dobře pomysli. Ty, domečku, máš svatý klid. To já nebyla. Kdo to byl? Přiznejte se. Rozmysli si, Jíro. Děkuji za 512. Okej, dobře. Ty v domečku máš smatý. Teď tady bude chviličku takovej brajgl, vážení přátelé. Bude to takový trošku zamotaný, teď se to tady bude mlít. Jedno přes druhý. Jméno do názvu. Přidáme jméno do názvu, ale budu tam muset napsat. Já to nebyla. Vážení přátelé, rozmyslete si, Jíro, rozmyslete si. Na své štěstí dobře pomyslete. Vy v domečku máte svatý klid. Můžete chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Rozmyslete si. Chlapci rozmyslí. Blázinec, co? Dobrá, tenhle alert. Já v domečku mám svatý klid. Děkuju každopádně hrozně moc za nový tón dnešního streamu. 512. Já v domečku mám svatý klid. Budu chodit do hospody? Budu chodit do hospody. Karty mastit. Karty mastit. Pivo pít. Pivo pít. Ej, chuchu. Ej, chuchu. Škola letí do vzduchu. Něco si tu odložím. Odložíš, ježišmarja. Dobře. Děkuju každopádně za 512. Ty bláho. Obrovský donáte. Já jdu připsat tady to já nebyla do názvu, protože si to vytočila, i když to nebyla. A jo, si to tady zase dělá. Tak. Hned půjdeme zase zpátky do Subnautiky. Tak, každopádně děkuju moc. Moc si toho vážím, považuji. Je to tam a jdeme zpátky na Subnautiku. Tak. Dáme ještě jeden černej. Ježiš. No, trošku se bojím. Elisku děkuju za 29 měsíců kuřecího členství. Takže děkuju hrozně moc. Děkuju moc. Krásný patřiček na ky a všem do chatu. Hodně zdravíčka, ať slouží. Děkuji moc a děkujeme. Enisku, děkuji moc. Tak, setmělo se nám. No, taky bychom dneska mohli něco přistavit, ale já se kouknu, jestli tady máme dostatek titánia. Máme tady olovo. A já si ale nejsem úplně jistý, jestli tady budeme mít titánium. Možná nějaký na předělání. Takže uvidíme. Konečně pátek. No jasně, přátelé. Konečně jsme se dočkali, teda... Vy. Já, ať je pátek, nebo sobota, nebo pondělí, nebo středa, dělám furt to samý. A to je YouTube. Proč nestýmeš na Twitchi? Na Twitchi se budeme přesouvat až později, v okolo 9. hodiny, takže tam pak budu. Na Steamu je Subnautica jen za 10 euro. Počkej, fakt, teď je ve slevě? Nice. No tak, kdybyste si chtěli zahrát Subnautiku, tak teď je na to možná ideální příležitost. Maria. Tak, počkat. Blbinka, děkuji za 52. Leží dva beznozí na kolejích a ten jeden vytýká tomu druhému. Jsem ti říkal, že sova houká jinak. Ježišmarja. Dva beznozí na kolejích. Vážení přátelé, pošlete znovu velkou spoustu srdíček do chatu. Blbince, Enískovi, to já nebyla, Susince a Nanince? A Nejfejlovi. Děkuji moc. Tak a my tady přidáme tu podstavu. A pokud máme nějaký kvorc, což bychom možná mohli mít, a pokud ne, tak ho zajdeme nafarmit. Ten se nám totiž bude teď do budoucna hodit, já tady budu chtít hodně oken, takže dneska na tom trošku zapracujeme. Tak tady uděláme nějaký bedínky. Bude stačit jeden na tu? Ano, výborně. Tak jo, tak tady započneme naši krasopraso jízdu. Tak to. Tu. Jsem musel svůj alert využít, to se vlastně stává. To je dobře. Kolik je to korun českých? Ty brďo, 10 eur, to je nějakých 200 pare? Plus minus? Nevím, podle kurzu dneska. Bažina se dříve jmenovala Igor Hnízdo, což já měl real jméno, tímto se ti udělali povolení používat boji se mým jménem. Ty se jmenuješ Igor Hnízdo jako reálně? Nebo jako Nick, protože jestli reálně, tak to je hodně stylový. A jestli jako Nick, tak to je pořád docela stylový. Hele, pojďme si tady, já si musím ještě nechat dobít baterku v Seaglidu. Vím, že toho moc nevidíte, jo? Za to se vám odmlouvám. Ale jo, a já bych si, počkat, jak to děláme. Takto. Okoukám, že máme baterek docela dost. Tak to je dobrý. A tu necháme nabít, aspoň se nám to tady předělá. Tak,
To, ale to už jsem si tak lekl. To ani v tuhle chvíli nehraje Minecraft. Hele, já bych řekl, že všichni Minecraftáci to mají prostě zakódovaný v hlavě. Že jo, no jednou je světlo. Že prostě jakmile zasičí, tak zdrháš. Prostě tak to funguje. Takhle to tady chodí. No, vezmeme oslíka. Já tam doplavu. Dobře, možná rychlejší. Tak a vypravíme se na nějakou výpravu. Moc se na tebe už nedívám, chci ti poděkovat za to, že jsi na YouTube a jak jsi byl součástí mého dětství. Markéto, děkuju moc. Děkuju moc, toho si hrozně moc vážím. Děkuju. Počkat, mrknu se ještě, jestli tady náhodou nemám nějaký suroviny v tom, aby jsme případně si vyprázdnili tyhle ty boxíky. Máme tady nějaký ryby, dobře, ok. A tady máme. A tady máme i docela dost, docela zajímavých. Tak jo, tak to je fajn. Tak počkej, tak já to... Jo, já tam nesmím, aha. Pravda, pravda, pravdoucí. Tak, zaneseme to ještě tam. A tím pádem už máme aspoň něco málo připraveno. Dobrý večer, čau čau čau. Vám všem, vážní přátelé. Tak, krásně nádherný. What? OK. Tlustej metal, resty posílá nový top 2 dnešního streamu 666, resty děkuju obrovsky moc. Obrovitánsky, obrovitánsky, pošlete resty mu nějaký čerty a spoustu srdíček do chatu, děkuju moc resty, děkuju. Ty bláho, nejenom za blázna, ale ještě za nový top 2 dnešního streamu. Klaním se, klaním, děkuji, děkuji, dáme trošku metalu, ano, správně. Yes, děkuji za ty čerty. Vážení přátelé, šup, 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 kdo ještě neposlal srdíčka nebo čerty, že to tam sviští do toho chatu. Do chatu, chatu, látu. Tak. Dobrý večer, pane Nakrší, čau, čau, čau. Dáme trošku metalu. Trošinku metalu nikomu nikdy neuškodil. Resty, děkuju moc a pojďme zatočit kolem, dokola. To jsem se moc dlouho neořál na prvním místě, ale to nevadí. Resty, máš u mě custom alert. Tak až budeš mít čas, popřemýšlej o tom a... What? Enisku, děkuji za 1000 korun. Děkuji obrovsky moc, pošle tady mega porci srdíček. Resty, popřemýšlej o tom, co by se ti tady u nás líbilo za custom alert. Můžeš vymyslet i částku, můžeš vymyslet ten alert, nebo vymyslet téma, jenom jakože obecně a společně to dáme nějak dohromady a dej mi potom vědět, nastavíme. Děkuji moc každopádně a Enicku děkuji za nový top do nejdnešního streamu. 1000 korun českých, what? Děkuji obrovsky moc. Vám děkuji za ty srdíčka a Enicku. Šílenost tohleto, šílenost. A sice šílenost obsahuje slovo lenost, ale tohle není líné. Tohle je nádherné. Enisku, děkuju moc, resty. To já nebyla, vám taktéž, všem, oběma. A hlavně, Enisku, děkuju moc, ty bláho. What? Omlouvenka za minulý stream, trošku jsem zaspala, užívej zlatky, ať se daří ve všem, co děláš. Enisku, děkuju hrozně moc, pošlete Eniskovi mega porci srdíček. Krásně to tam lítá, ty srdíčka. Hej, děkuju moc, děkuju moc. Enisek je boska. Třeba nemá boty, to je docela dost možné. Tak, každopádně děkuju obrovsky moc. A vlastně, abych nezapomněl, pojďme zatočit ultimátním kolem. Děkuju moc. Ne! Ne! No dobře. No dobře. Tak nám tady padla černá zóna. A ti, co chodí na stream pravidelně, už vědí, co přijde. Já si teďko totiž budu muset zatočit takovým speciálním kolem smůly, kde se mimo jiné nachází třeba i cvrček. Nebo velice pálivé fazolky, jerky, které jsou extrémně pálivý. A extrémně pálivé jerky, jakože z Carolina Reaper. Harry Potter fazolky, které jsou extrémně hnusný. No. Dobře.
Enisku, děkuji moc. Ježišmarja, prosím, ať padne Jelly Belly nebo cukr. To jsou jediný záchranný body tady na tomhle tom kole. Dej Carolina Reaper maso. Věř mi, že je to docela dost brutální. Už jsem ho jednou měl. Co to bude? Prosím. Cukr! Let's go! Ok. Cukr, dobré, Enisku. Děkuju moc. Tak, naštěstí mě kolo dneska nepotrápilo. Každopádně, děkuji, přeje velice. A dáme si cukr. Dáme si cukřík. Tak, je to rignuté. Není to rignuté. Fú, mi se tak ulevilo. Za minulý stream, trošku jsem zaspala. Otazník. To nevadí. Užívej Zlatky a ať se daří ve všem, co děláš. Děkuju moc, Enisku, děkuju. Moc si toho vážím. Resty, to nejsem já. Taky děkuju hrozně moc vám za předchozí top donaty. Děkuju. Tak. Doufám, že padne něco dobrého. Padlo. Cukřík. Teď to mám obrátit. Otáčet vám to teďko nebudu, jo? Teď jsem to otevřel. Tak. Nejdotíná něco dohlad mody do subnautiky podle na, tutoriálu. A jak to? Co děláš špatně, mi řekni a vysvětli. Tak, super, jsem ráda, nechci, abys trpěl. Děkuji, Enisku, děkuji. Taková hodná osoba. Děkuji moc, Enisku, děkuji. Tak, no a já bych se měl napít, takže pojďme tady ještě sesekat nějaký strom. Cibulkový. Děkuji moc. Já chtěl cvrčka. No jo, to jste celý vy, vážení přátelé. Tak. Já jsem ho teda jako zrovna nechtěl, toho cvrčka. A to mi věřte. Co se stalo? Petr Velický posílá 52, děkuju. Čau, nejsem tu. Zapíjím narození syna od kámoše. Oh. Mrknu na záznam, po zaznení creepera mi zanechte vzkaz. Petře, děkuju moc. Pošlete Petrovi taky spoustu srdíček do chatu. Dneska to pořádně oslavte, užijte a nepřežeňte. A ať je to škváče zdraví. A hlavně. Tak, celotika se mi tam neukazuje. Taky tam možná musíš nějak propojit. To přesně nevím, jak se dělá. Každopádně, zkusil bys někdy se mnou takovou multiplayeru. Bylo by to zajímavý, my jsme to chtěli jednou kdysi dávno natáčet s Citronem, ale furt nám to nešlo zprovoznit a když už jsme to zprovoznili do tak extrémní fáze, že jsme se k sobě připojili, tak jsme tu neměli ryby ani nic jiného. Cukr je hodně dobrý? Je dobrý. Chutná... jako cukr. Tak. Samotek 3 možná bude. Bude určitě. Ale možná... Takhle. Spekuluje se o tom, jestli bude už letos. Já si myslím, že ne. Ale... Jsem na to zvědavý. Co se stalo? Milovný vlaky. Přiběhne syn za matkou 1. dubna a křičí. Mami, tatínek se nám oběsil na půdě. Matka rychle utíká na půdu, ale nikoho tam nenajde. Přiběhne syn a křičí. Apríl, ve sklepě. Ježišimaria. Milovný vlaky, děkuju za další hahánek tady. Děkuji moc, pošlete milovný vlaky, mu taky spoustu srdíček. Ale já využiju toho, že jsme tady našli olověnou tu bestu, teda to. Tohleto, Wimberlík, protože toho olova my potřebujeme poměrně velká množství a v kombinaci s... What? OK, dám vědět na Instagramu, pokud ti to vyhovuje. I kdyby ne? Jo, jasně, what? Já jsem chtěl udělat nějaký vtípek na to, že si klidně založím hlubý poštu, ale what? 1998 posílá resty, ty jsi blázen a myslím to samozřejmě v dobrém slova smyslu, stejně tak jako tvoje úroveň členství, děkuju moc, 1998, hej, ale to znamená, že já si musím dát ultimátní kolo a to je rovnou to kolo utrpení s těma ňaminkama, ne, resty, děkuju moc každopádně. Obrovitánský moc. A za takhle velký donate jdu rovnou připsat do názvu tohohle z toho streamu.
takže tě tam rovnou jdu připsat. Děkuju moc, pošlete Resty mu obrovskou porci srdíček do chatu, ale jakože obrovskou. Úplně ne takhle, ale takhle. Takhle velkou. Tak a já si nejsem jistý, jo, vejde se do názvu. Mám 99 znaků ze 100, ještě ses tam vešel. Krásné, krásné. Resty, děkuji moc. Šílená to tady, 1998. OK, tentokrát ten svrček vyjde, no jako zapomeňte, přátelé. Ne. OK, co to bude? Jelly Belly, prosím! Ne, extra pálivý džerky od stejka. No dobrá, tak Carolina maso to sice není, ale tohle to je jako podobně pálivý. Docela podobně. Resty, děkuju moc, moc si toho vážím a na tvou počest. Tak, ježišmar, kde to mám? Ano, je to tady. Má pravdu, Nitroxelaguje. OK. Rolčeky Celebrity Hot Challenge. Fuuu. No, jako... Nebudu vám lhát, tohle to pálí tak jako hodně brutálně. Daniel, děkuju za obnovené členství. Děkuju moc. Pošlete mu spoustu srdíček. Děkuji. Mě se ten databox. Vím o tom, ale byl už vybraný. On jenom svítí pořád ještě dál. Lepší než čtvrček. Přijde si mlíko. Já tady ve studiu bohužel žádný mlíko nemám. Tak, každopádně dáme si teda kousek. Oh! Nejhorší, čete, nejhorší na tom je, že jak je to jerky, tak vy to musíte pořádně rozkousat. Takže prostě tak dlouho to koušete a pod vás to pálí v té puse. No nic, každopádně na zdraví. Ťukám si s váma, ťuk. Dobře. Ježiš, proč je to tak tvrdý? Protože já to mám už otevřený, že jo? Psal jsem, že nemusíš točit. Resty, jsi skvělej a jsi borec, děkuju moc. Ale já rád pro potěchu místního publika a na tvou počest. Já teď kouku nebudu moc mluvit, jo? Snad vám to nevadí. A budu sbírat tady křemeňáčky. Juj. Jejda. Každopádně Resty, děkuju moc, moc si toho vážím. Tak, ježišmarja, Tak aspoň hele, tady, nazbíráme, jau, co mě zabíjí, zase. Tamhle je ten chudý hrášek. To jsem se koukám připojil právě v čas XD, pošli mi taky jeden kousek. Potřebuju vypálit a v ty XD zdravím chat a společenstvo XD. Létající chili, děkuju moc. Hele, tady jsou normálně křemeny na vykutání. To já asi využiju, nám se ty křemeny fakt budou mega hodit. OK. Jako máš verzi toho Vortexu? Ty brďo, to já vůbec nevím. Takhle z hlavy. A teď to bohužel hledat. Nemůžu. Nebylo to vidět na tom videu? Normálně tvoje série ze Snowdecky mě vrátila pár let nazpět, takže jsem po dlouhé době nainstaloval a začal hrát. To je skvělé, tohle mi píše strašně moc lidí a já z toho mám mega radost. Dám si morugu, nenechám tě v tom, klidně dovezu, koloběžka bude nabitá. Záleží od kud seš, jako podle mě jako koloběžka dobrý, ale abys dojel. Tak, počkat, tohle, jo, titánium se hodí, takže nabíječku článku. Ale takhle, hele, verze, pokud si stáhneš nejnovější, tak by to mělo určitě fungovat.
se jediný, kdo má takzvanou thalasofobii, strach z hlubin a hraje Subnautiku. A tak to je dobrá léčba, ne? Té fobie. Můžeme se opýtat, proč nejsi na Minor Plus? Já sám jako moc nevím, proč, nebylo mi to vysvětleno a ve zkratce asi jsem myslel, že jsme s gamerem kamarádi a očividně asi nejsme. Ale ne, sám nevím. Prostě jsem nebyl pozvaný. Tak. Je pocit, když si zkámšel zrovný server, který běží na jeho routeru a pak jsou prázdně, no jde celý týden pryč a doma vypnou pojistky, takže ten server nebíží. Jaj. Stane se. Tak. No a my jdeme pokračovat. Ty bylo tady další křemeny. Výborně. Krásný, nádherný. Co když se zpívá, mě baví, když někdo trpí? Za mě, když někdo pálí věci. Jo, já to chápu. Však říkám. Hele, resty. Děkuju obrovitánsky moc. Děkuji. Moc si toho vážím. Obrovský. Enisku, tobě děkuji za ten předchozí top donate. Taky obrovskou částku. Nechci to v žádném případě nějak snižovat. Oběma strašně moc děkuju. Děkuju obrovitánsky moc. A pošlete jim ještě jednou, vás poprosím, spoustu srdíček do chatu. A napište, víte co, napište, Resty a Enisek jsou super. Protože jsou. Děkuju moc. Moc si toho vážím. No, ještě furt to pálí. A už ne tolik. Mně přijde, že... Jak to bylo tvrdý, tak to chvilku trvalo, než jsem se prokousal k tomu nejpálivějšímu, takže naštěstí už to není tak hrozný, jako když jsem to poprvé ochutnával. Ale furt je to docela dost hrozný, takže nebojte se. Když pošlu ještě jeden donate, slib mi, že nebudeš točit šíleným kolem. Hele, jestli nechceš, tak samozřejmě nebudu. To samozřejmě je taky možnost. Tak. Tu. Každopádně, děkuju moc. Estiani si jsou boží, dokonce dost bohatý. Jsou hlavně hrozně hodný. Děkuju moc. Moc si toho vážím. Tak. Dobrá. Tady máme ještě lithium. Tak. Krásná nádhera. Estiani si jsou super. Děkuju moc. A tohle nemůžeme chytit, co? Zajímavé. Tak. Myslíš, že se bude dát modovat Subnautica na PS5? Ty brďo, oni ty PlayStationy podle mě nejdou modovat, bohužel. Což je škoda. Je to škoda, ale to prostě podle mě bohužel moc neumožňuje ten PlayStation. Takže těžko říct. Jako možná to nějak jde, ale za A jsem to v životě nedělal, za B jako zkus najít nějaký tutoriály, ale bacha, ať si tam něco nezničíš, nepoškodíš, anebo nestáhneš nějaký rus. Teda virus, samozřejmě. Tak, Tak, pojďme, jo, tady máme plno. Tady máme skoro plno. Tak, co pak máme tady? Tady máme prázdno. Prázdná prázdnovitost. Výborně. Tak, a co tady? Tady už máme křemínky. No tak jo, tak už máme skoro plno. Skoro plno zní jako starobrno, ale to rozhodně ne. Tak a... Tyjo, rubíny, já nevím, jestli úplně potřebu, ale tak. Mohli bychom vzít tady tenhle ten výčnělek. Tak. A jinak ještě, co mi ušlo? Ty brďo, začátek byl velice šílený. Takže až dokoukáš stream, tak třeba můžeš potom zpětně kouknout. Já nebudu spoilerovat. Ale tak. Každopádně, děkuji moc ještě jednou. Ok, tak... Ne! What? Enisku! Přátelé! Ježišmarja, takovouhle částky tady, Enisku, děkuju moc! What?
Vážení přátelé, pošlete Eniskovi obrovskou porci srdíček. Obrovitánskou. Enisek si nepřeje, abych točil tím zlým kolem utrpení. Ale, děkuju za nový top 0 dnešního streamu. Moc si toho vážím. Obrovský moc. A zatočím alespoň tím ultimátním. Ano? Jméno do názvu. Samozřejmě. A já tam budu muset uvolnit trošku místa. Jelikož... Tak ještě jednou a zakazují ti točit tím šíleným kolem. Ano. Dobrá, tak tohle si samozřejmě do názvu zaslouží. A já tady jenom předělám ten nápis, mažu tady to nové alerty v popisku a přidám tady Eniska. Tak, dobrá, Enisku děkuju obrovitánsky moc, obrovitánsky, resty tobě taktéž, děkuju převelice, moc si toho vážím, obrovitánsky si toho vážím. Tak, do než války nebudu, musím platit věci Erl. Neblázněte, ježišmarja, už tohle je šílenost, tady úplně šílená ta. Děkuju obrovsky. Resty, děkuju moc. Ne, vůbec jako neblázněte, žádný donate války. Žádný přehozování. Děkuju, Enisku. Děkuju moc. Tak. Dělám si akvárka pro každý druh ryby a zkoušel jsem to řešit takovým panelákem z velkých účelových místností, ale ty akvárka se vždy spojí. Máte někdo nápad, jak to vyřešit na co nejmenší prostoru? To je pravda, no. No jako, já mám tohle co taky v plánu. A já jsem to chtěl... Halo? Proč to nejde sebrat? What? Já jsem to chtěl vyřešit... Chtěl jsem zkusit dát ty akvárka bez více určitě účelových místností, ale podle mě to možná nepůjde, takže to možná bude špatný a čistě teoreticky, já nevím, na co nejmenším prostoru to bude docela těžké. Hele, tam máme litium, já vyvrtám nějaké litium raději. Tak, děkuju moc, Inky. Enisku, já děkuju, ježišmarja. Děkuju obrovský moc. Tak, není dole časová kapsle. Já si myslím, že už jsem... Není místo. Já si myslím, že už jsem maximum našel. Kolik mám místo v inventáři? Jo, ale tak ještě vykopem tohle a uděláme první várku návratu. Vyházíme doma ty věci. A... půjdeme dál. Paneš brzo postavit kyklopse. Velice brzo. Čus, nakaže, zrovna jsem přišel z nemocnice, mám zlomené zápěstí ze snowboardu. Ježišmarja, zrovna jsem se těšil, že se zrovna jdu subnautiku, ale tak nic. Jinak jak se máš? A tak nenech se to od toho odrazovat samozřejmě. Ale jsem rád, že jsi tu s náma a držím palce, ať se zápěstí co nejdřív dá úplně do pořádku a do pohody. A hlavně, ať tě do budoucna nezlobí. Ano. Tak jo. Ježišmarja, děkuju moc. Každopádně. Tak, kde pak my máme tu naši bejsku? Támhle? Já myslím, že jsem jednu viděl, když si dostal ten donate při těch květinách. Tak jako můžeme se tam podívat ještě zpátky. už to tolik nepálí, přátelé. Už je to v pohodě. Děkuji moc. Zlameniny nejsou kamarádi. Já jsem naštěstí a hrozně nerad bych to zakřiknul. Ještě nikdy nic zlomeného neměl. Takže já doufám, že to se mi ani nepoštěstí. Květiny. Tady jsou květiny. Jakub Hájek posílá 50 korun. Pane Hájku, děkuju moc za 50 korun. Pošlete mu taktéž spoustu srdíček. Děkuju. Hele, jestli myslíš tohle, tak to je vajíčko. Ale dobrý. Všechno dobrý. Asi ne, hele, já si myslím, že už jsem fakt našel maximum. Ale zkontrolovat samozřejmě to nikdy neuškodí. Tak. Děkuji moc. Tak a jdeme domů vyházet věci. Našli jsme strašně křemene, což mi hrozně moc pomůže a jsem za to velice rád. Tak já mám ten pocit, že jsem viděl, že jsou kapsly. Fakt? Ale jsi tam koukal teďko. Protože některém z videí k tomu signálu se 500 metrů pod hladinou. To mě zajímá, protože potom o tom jste mi psali. Upsík. Kde je ten 500?
Ale mám ho zapnutý. 500 metrů. No předpokládaná základna degasy. Jo, takhle. Ano. Ano. My děkujeme za tak skvělý a jedinečný content. Ježíš Maria. Děkuju. Já děkuju. Že existuje kroužek a sutru. Vím o tom. Víte vy o tom, že existuje můj kanál na YouTube, který se věnuje Airsoftu? Pokud nevíte, tak určitě budu obrovitánsky rád za odběr. Takashi Army se to jmenuje, ježišmarja. A normálně si to můžete najít na YouTube. Tak, já si to zapárkuju někde tady. Teď jsem přišel jsem na něco důležitého. Ano, docela ano. Ale ze záznamu stačí zkouknout, úplně pohodě. Tak. To měla být ta v Lost River. Jo. Možná. Možný to je. Tak, hele, pojďme první věc postavit. Já nemám titány. Nemám u sebe šrot. No tak pojďme to vyházet sem. Já si to potom rozstřídím, to se nebojte. Ale prozatím to takhle naházíme sem, do těchto svých skříněk a já si budu muset udělat ještě nějakou další. Takže pojďme zpátky do oslíka. Chci změnit barvy na těch bojkách. Asi ne, zatím. Zatím ne. Tak, a já bych potřeboval ani nějaký titánium. No. Tak, čekaj, bych jsem ti poslal 99,99 eur. Neblázněte takovýhle částky tady. Neblázněte. Samozřejmě byl bych mega rád, ale neblázněte. Lucky Blesk, děkuju za 50 korun, pane Lucky Blesk, děkuju. Tak jim pošlete spoustu srdíček. Jo, děkuju moc. Tam je dneska mega hodný, děkuju. Moc vám děkuju. Tak. A jak říkám, pošlete spoustu srdíček do chatu. Jako poděkování. Tak. Vždycky někdy si byl doslova titan. Já si to taky myslel. Ale počkej, já si vezmu nějaký křemen. Trochu křemínku. A jo, je tady. Dobrý. Tak. A pojďme udělat ještě nějaké skříňky. Takže. Tak. Nevím, jestli jsi o tom slyšel, už vyšel ten mod na automatické třídění pro semantiku 2.0 Bepinex. Slyšel jsem o něm a... Ale... Žádný spoilery, jo? Mám ho v plánu. Tak. Proč jsem viděl na signále Kyklops, na Kiskova Kyklopse. Možná. Nemůžu spoilerovat, přátelé. Nemohu spoilerovat. Tak. Hele, tady máme spoustu skříněk. Krásné, nádherné, kolik máme? No, už nemáme titan. Tak. Výborný, krásný, nádherný, úžasný, velkomožný. Tak. A... Tak to. Ještě tady máme něco, nemáme. Tak tady máme ještě něco určitě. Ano, ještě trochu křemínku. Tak, co pak máme tady? Taky trochu křemínku. Já jsem mega rád za ten křemen. A hlavně, že to máme takhle blízko, protože já fakt budu dělat tu bejsku co nejvíc prosklenou. Takhle ty. No tak jako, aby vám mohl zítra vyjít další díl, tak jsem musel jako trošičku zaimprovizovat, jo? Takže nechtěl jsem spoilerovat, proto nechodíme do bejsky a... A další věci. Pozdrav Spajka. Ahoj Spajku. Který je Spajka? Myslíš toho Spajka? Nebo jinýho Spajka? Tak. Jau. Což nejlepší a ten tutoriál na Vortex je úplně blbý? Není. Není, hele. To, že to nefunguje tobě, neznamená, že to nefunguje ostatním. Fakt seš si jistý, že jsi si všechny mody stáhnul správně a správně nainstaloval. A teď mi leze po mobilu. A, tak to bude nějaký zvíře. Tak, dobrá, máme vysazeno a jdeme se najíst.
Co si mám dát? Bramburky nebo nějaký lucernový ovoce? Mohli bychom si dát lucernový ovoce. To jsme dlouho neměli. Ale moc jsme se z něj nenapili, tak si dáme ještě to. Spajkujeme strašilka. Jo, to je ta strašilka. Tak to jo. Já jsem ty pohody podle toho úplně v pohodě nainstaloval. Jo. Hele, tam možná prostě máš něco... Jo, jo. Jenom nějak úplně... nehezky, divně a... A nefunguje ti to. Tak. Fakt se hlavně ujisti, že... máš všechno... a... tak, jak jsem říkal. Tak. What? Doslova ty alk. Skutku. Posílám 1526. Ty alku, děkuju moc. Nejenom, že mám velice rád seriál Stargate a ty alka v něm. Ale ještě ty alk. Mi tady přišel poslat takovouhle bombu. Pošlete mu obrovskou porci srdíček do chatu. Děkuju moc. Děkuju. Děkuju, pane Tialk. Děkuju. Cením ten nick, cením velice. A děkuju za obrovský donej. Děkuju moc. Moc si toho vážím. Ještě jednou děkuju Restimu, Eniskovi. Obrovitánsky moc. Wow, OK. A... jakože jdeme asi teda znova zatočit, no. Vortex mi to samnotiku vůbec neukazuje, no tak ve Vortexu musíš samnotiku nějak propojit. Jaffa Cree, ano. Sholo a Tialk přišel. Děkuji moc, Tialku. Děkuji moc. Tak. Já se lek, že je to milion. Ne, to se nebojte. Tak, každopádně, Tialku, děkuji. Mega frajer, děkuji moc. Děkuji moc. Aspoň, že to nebyl ten cvrček. No, každopádně. Každopádně tady máme velice pálivou Bean Boozled Challenge, která teda sahá od Srirachi až přes Carolina Reaper. Přičemž mi teda přijde, že i ta Sriracha, která normálně v reálu není až tak pálivá, tady je docela extra pálivá. Jaký máš názor na to, že se mnou také bude free to play a budou v ní mikrotransakce? Mí to 100% vývojáři to dávali jako možnost. Já bych chtěl, aby to tak nebylo a myslím si, že... Já si myslím, že zrovna se mnou týká je hra, která si to nezaslouží, tohle stop. Každopádně, Tialku, děkuju moc, pojďme zatočit. Oh ne, co to je? Jalapeno! Jalapeno. No dobré. Tak jo, přátelé. To je ta zelená. Jalapeno. Papričková. No! Jakoby toho pár výhod dneska nebylo ještě dost. Přátelé, na zdraví, Tielku, děkuju obrovský moc a... No, já teď mi to vidím. na první pokus. Tohle pálí okamžitě. Nehezké. Nehezké. Tielku, děkuji moc každopádně a vám děkuji za ty srdíčka pro Tielka. Děkuji moc. Dík za všetok úžasný content, který ma baví už 8 rokov. Proč se tolik pálí? Tělku, děkuju moc. Já děkuju za super content ve Hvězdné bráně. A jsem rád, že se líbí. Čus, jaký jsou plány? Těžíme suroviny. Prozkoumáváme. Ty jsme zrovna byli... v bejsce vyhodit... vyhodit věci. Tak.
Měl si nechat ten cukr? Hele, já tady ještě trošku mám, tak... Platformy jsou křivě? Nejsou. Nejsou. Na to, že to chalapení, tak tohle pálí taky docela jako hodně brutálně. Ty jsem přišel, co se ti stalo? Dávám si chalapeňo papričku, teda chalapeňo papričkovou fazolku. Která teda podle mě pálí o dost víc než chalapeňo papričky samotný. Johnny, ty jsi měl trochu jako zvoje břicho. Ano, on překládá. Tak. Diamanty! Výborně, to potřebuji. No, obecně těchhle těch surovin potřebujeme co nejvíc. Takže dneska je na to úplně ideální příležitost, tady v Subnautice. Si tady také... Fuj, to pálí. Já teď nemůžu moc mluvit, jo? Omlouvám se. Já jsem měl nejštiplavější čip na světě. Já taky, a do dneška toho litu. Já si nechci vědět, kolik hodin jsem prokoukal na tvých streamech. No, ty brďo, no. A já doufám, že nelituješ. Nechci udělat stream, kde budeš jíst pálivé jídla? Ne, tohle to je stream, kde jim pálí jídla. Foj, to pálí, to je strašný. A máme lithium. Zaskej, jestli potřebuji tolik lithia. Radši půjdem někam... Kousek dále. No hezké. Ty Jelku, děkuju moc ještě jednou za 1500. Kolikže? 26,60. Děkuju moc. Moc si toho vážím. Tak, tam dolů teďko nepůjdeme, ale... Já jich teďko chtěl... Tady nějaký olovku sebrat, jasně. Baria. Potom bychom měli taky farmit co nejvíc titánia. Skočíme na nějaký... Na nějaký scrap medaly. Na každý, který za chvíli přijde oslíka. Tak, můžeme opravit, no. Tak, kapsle. Kde byla kapsle? Jaká kapsle? Co tě zabije, to tě posílí? Pošílí mě to. Kde byla kapsle? Však už nemůžeme najít kapsle, já už jsem našel 3, ne? To jsou vajíčka. Teď si tam projel, fakt? To by bylo hrozně super si pamatovat, kudy jsem jel. Fakt tam byla kapsle, ne? Tak já jsem asi dneska úplně slepej. Toho sloupu. To nebyla kapsle. To je ručička. Ručička, nožička. Tohle je taky ručička. Tohle je taky ručička. Ale vypadá to tak, jo? To jako... Musím uznat. Tak, moje sestra se ptá, jestli máš rád kočky. Mám rád kočky, mám doma kočku. Kočku mám doma. Kočku! Jo, hele, vypadalo to jako kapsla, nejsou to kapsle. Blátejník tady. Maria. Toto smrdí a na kaši toto pálí. Ano. Je to pravda. Furt to pálí. Tak, sebereme tady nějaké šroty. Akési šroty. Tak. Dobrou, pardon. Ne, v pohodě, ale já jsem rád. Já jsem rád, protože kdyby to kapsle byla, tak by to samozřejmě bylo skvělý. A za podívání jsme nic nedali. Tak, vezmeme tady nějaká vajíčka. Tak.
To se nám taky bude hodit. Ne, to samozřejmě nebyl jsem na každém streamu, ale řekl bych tak 85% jsem viděl včetně Twitche. Děkuju, Resty, ty blaho. 85, to je docela nice. Na čuníka. Připijím na čuníka. Nemám si svičit, mám vodu. Možná si za chvilku dám greens. Mám na ní chuť. Tak, připijím z greens lahve. Navrhuji zajít k želehoubám pro bagety. To bychom mohli, no. To bychom možná i měli. Fuj, ta fazolka se hrozně lepí na zuby. A ona furt ještě pálí. Už ne teda tolik, ale furt. Nevíš, jak odemknout ty autoskrinky. Mod mám nainstalovaný kreativní světě. Normální survivalu ne. To je zvláštní. Já je tam normálně mám, tyjo, a tak... Záleží asi v jakýsi fázi hry, ale... Jo, nevím. Za 7 roků ti pošlem 1000 eur? Ty bláho! To je hrozně moc. To je hrozně moc. To by bylo doslova víc, než jsem kdy dostal nejvyšší donate. To neblázní. Ale vážím si toho, děkuju. No, počkej, bobule vlastně nemusíme sbírat. Jak se na tom s tou infekcí? Už jí mám, ale zatím se ještě neukazuje. Jakože by byla vidět na našich rukou. Fuh. Mějte se, na kým musím čas. Musím čus. Čau. Tyjo, ale kde je to? Kde je šrot? Vždycky bývá takovýho šrotu. Já už jsem ho teda tady docela dost vyzbíral. Přesně se postavit tu platformu. Ale ještě tady nějaký je. Měl bych sbírat i sůl, já ji vždycky ignoruju. A teď jsem ji tady viděl. Tu sůl bychom taky měli sbírat, no. I když. Ale jo. Vlastně ne, sůl budeme dostávat z filtračního zařízení. Někdo jste mi tam psal, že mi to filtrační zařízení nebude fungovat, protože je nad vodou. A je to možný, protože my jsme tam nic neměli. A přitom žere energii. Ježiš, tak tohle mě mrzí. Sorry. No. Tak. Každopádně, ještě jednou děkuju moc. Vám všem, co jste mi tady poslali takovýhle šílenosti. Tak. A už se prosím vás nepřehazujte, ano? Děkuju. Nechci, aby vám to potom zítra chybělo. Aby vám potom vaše peněženka napleskala. Tak, každopádně, děkuju moc. Myslím, že ti nebude fungovat, nemá odkud brát vodu. No. Tak to potom nějak vyřešíme, předěláme. Ale to není problém úplně. To dám do nějakého toho... do té multifunkční místnosti. Tady máme vrak, nevím, jestli už jsem tady byl. Jo, ten už máme a dokonce i pro... prošustrovaný, tak dobrý. A jinak je čau. Dobrý večer, čau. Čau všichni. Čau, jak se máte? Protože užíváte páteční večer takhle, krásně. Někteří z vás dokonce mají prázdniny, pokud se nepletu. Takže užívejte velice. Tak. Nebo za 10 roků 5000 eur. Cípaťo, normálně. To jako... Samozřejmě bych byl rád, jo, ale úplně neblázni. Takovýhle peníze. To jako... Tak. Dobrý, už mě pomalu, ale jistě přestává pálit ta pusa, takže už snad budu schopný dát souvislé větu. Již brzy. Jde zabít Warpre. Asi jo. Já si žiju určitě. Mali jsme koukat i na stolksí zuby, ale jsou hrozně blbě vidět tady. Nouzový režim. Co? Základně došel. Došel prout. Děkuji. Mojený. Tak. 78 máme ještě integritu. Úplně v pohodě. Tak a... Vájo. Výborně.
Miluju ten mod na to, jak máte všechny věci, že zabírají jenom jedno místo v inventáři. Lituju toho, že jsem postavil základnu u Warpru. No, to chápu. Tomu rozumím, hele. Dovedu si představit proč. Asi to samý jako postavit základnu u Leviatanu. Tak. Ježišmarja. Tak. Hezký večer, spolek. Čau. Čus. Jak se vede? Vítej. Tak. A ještě nějaký tady šroty. Krásný jádherník, budeme mít spoustu titánia. Super. Skvělý. Úžasný. Tak. Dostáváme se pomalu, ale jistě někam sem. Jsme se trošku zamotali. Na to zařízení na dvoru a funguje mi. Fakt? A tak jestli bude fungovat, tak super. Tak, olovíčko. Nice. Tak, tady ještě něco sebereme. A bych měl potom ještě kutat ty trojkový výčnělky, protože... Létající háháne. Na schovávanou vat, Newton a Pascal. Vat stojí u Pikoli. Pascal se utíká schovat, Newton kolem sebe nakreslí čtverec metr krát metr. Vat skončí, otočí se a povídá. Povídá. 10-20 Newton a Newton povídá. Já nejsem Newton, já jsem Pascal. To je zase takový matematicko-fyzikální vtípeček. Zase slyším smích jenom z některých určitých částí publika. Každopádně, letající Hánku, děkuju moc za 75. Děkuju moc, moc si toho vážím, pošlete mu spoustu, obrovskou spoustu srdíček do chatu. Tak, kovový šrot, výborně sebrán. Ahoj. Chuligán jeden pekel, Nebo za 15 let 10 000 eur? Cí brďo. Hele, rád bych tomu věřil, ale třeba jo. A nebo si to nech a zainvestuj to a budeš se mít nejlíp. Ale vážím si to. Potřebuji nutně radu, díky tobě jsem se vrátil zase k sledotice, mám strašný strach prozkoumávat místa, kde jsou nějací velcí bambuláci. Jak se toho strachu zbavit? Zase vidím smích jen na některých místech. Ano, ano. Na ostatní, Newton na metr čtvereční je Pascal XD. Přesně tak. Letající Hánku, děkuji za 25, za do vysvětleníčko tady. Děkuji moc, pošlete znovu spoustu srdíček. A hele, ono, když si to tak vezmeš, tak vlastně jako nemáš čeho bát. Jako v nejhorším ti rozbije ponorku a ty zdrhneš. Nebo ti rozbije ponorku a ty nezdrhneš. Ale... většinou zdrhneš. On investuje, proto se to s těmi roky zvedá to dno. Jakože dneska si vloží na spořící účet 10 eur a za 15 let mi pošle 10 000 eur. Ty vrdu, to chci vědět, kam investuje. Počkat. Děkuji. Děkuji převelice. Tak. Hele, mohli bychom potom pro ten magnetit, ale já nevím, jak jsme na tom teďko s úložištěm. Dvě plný. Tohle je poloprázdný a tohle je prázdný, to koště dobrý. Do mě? Jo, tak. Takže děkuji za ten návod na ty mody, konečně to fachá. Yes, to jsem rád. A není záž samozřejmě. Tak. Lup. Tak ještě pozbíráme. A v dalším kole bychom zašli, hej, pro ten magnetit. A primárně taky na ty titány. Teda ne titány, na ty diamanty. Tak, možná tady vezmu ještě to vajíčko, když už ho tady vidím. Do Dogecoinu. Ty já nevím vůbec, o Dogecoinu už jsem strašně dlouho neslyšel. Jestli už není dávno v propadlišti dějin. A tak, tady máme nějaký 50%, no, to není moc. Vyber jedno písmeno od A do C. Tak C.
Dum. A z toho křízu, výborně. Schvaluju. Tamhle další, výborně, krásná. Tak. A já si asi jenom takhle povylezu. Slyšel jsi už o Devil May Cry? Ano? Ano, znám. Já nedávno investoval do akcí ARMu a během jednoho dne jsem byl 80% plus. Nice! Krásný. Já mám jeden bitcoin. Nice. Já třeba nemám nic. Já jsem to kdysi zkoušel a pár korun jsem do toho dal. To bylo přesně v té době, kdy týden potom ten bitcoin úplně spadnul a propad. Naštěstí jsem do toho fakt jako nedal moc, jo. Jsem jako jenom to chtěl vyzkoušet, jak to funguje. Ale po té zkušenosti jsem si řekl, tak to nebude úplně dobré. A v té době se to tak jako pomaličku zvedá. Takže si říkám, že to vám nemůžu udělat. Já když bych si zase něco koupil, tak by to zase spadlo. Za 20 let ti pošlem 30 000 eur? Ježišmarja. To je kolik? To je nějakých 800 000 korun? Maria. Jestli já budu ještě živej za 20 let? Jsi bláho, dobře. Tak, to je C? Dobře, tak jo. A tam je nějaký vajíčko nahoře. 763 107. Slušný. Já mám tuším taky někde něco málo bitcoinu, teď nevím kde přesně a jak se do toho dostat. A tak jako zase, víš jak. Třeba se k tomu někdy dostaneš a pak zjistíš, že máš ulitý kamiliony. Na kaši je věčný. No, říká se, že blbost je věčná. Takže to sedí. Zdravím chlape a pěkný hraní. Děkuju, čau, vítej. A vy všichni ostatní taky, vážím přátelé, jo? Všechny vás tu vítám, zdravím, děkuju, že jste dorazili. Za mnou na streamek si tady takhle jako počilovat. U Subnautiky. Nejlepší styl chillu. A že si užíváte páteční večer tady s námi. Je ten YouTube nějak blbne, vždy mi to po chvíli nebo po reklamě skočí na začátek streamu. Fakt, to je divný. Tak, díky kecko jedna. A tak, kecky se taky hodí, víš, jak na nohy, když ještě je zima na nohy, tak. No já si měl zranu dverisku. Děkuju moc každopádně ještě jednou, jo? To bylo 1000 eur za jeden rok. Ale tak jako je to výhodnější, že jo? Doslova 1000 eur je víc, než jsem kdy dostal v jednorázovém donatu. A za rok je ještě jako docela šance, že budu ještě stále ještě trochu naživu. Za 20 let? No. No to nevím. Tak. Za někdy hru Sea of Thieves. A můžeme na někdy mrknout, no. Mrknout Bartovým okem. Čekajte, já se mrknu, jestli tady nebyl ten výčnělek. Byl tu. Tady všude seděl. Krásný. Bych totiž potřeboval ty diamanty. Těch máme po skromnu. Tak, kolko ti je? 30. Můžeš udělat minibaseku ve Voidu, abys mohl koukat na Ghost Leviathany, je to cool. No, nezničí mi to. No, a vy pozor na rozparovače, protože když si mě všiml a vytoval u mé basky, ty. A když jsem ho hrozně štval, tak na jeden hit bylo po basece. No, to je ten důvod, proč u Reaper Leviathanů, neboli rozparovačů, není dobrý stavět basku, no. Já ti tady a teď slibuju, že do konce roku bude pozice top donate ever moje. Ne, blázni. Už to, co tam je teďko, je brutální brutalita největšího kalibru. Neblázni. Ne. Schovej si to, kup si něco pro sebe, udělej si radost. A, fakt jako... Jsem mega rád, myslíš to fakt skvěle vážně a jsi mega nejvíc hodný člověk. Ale tyjo, aby ti to nechybělo. To by mě pak mrzelo. Nebo prostě, víš jak. Chápeš?
Beka si to vážím, ale neslibuj takové věci. To ne, to ne. Úplně v pohodě. Jo? Radši šetři, ať se máš dobře. A budu rád. Dnes však jen 2664 jsem ti poslal. To ti přijde jako jen? Tak jako... Děkuju moc. Já nemám co k tomu říct jinýho než děkuju moc. Začal mě rozparovat Leviathan. Taky už se mi to stalo, no. Naštěstí ne v téhle sérii, ale... Taky už. Zrovna ho tady někde poblíž slyším. Mám se k němu vydati? Aha. Co to je tohle? To je titánium. Oh. Čistě teroristicky mohli bychom. Ale šuš, tak. Myslím, že to blbne, tak mi to zase skočilo na začátek. Je to divný. Já jsem skvělý, díky za zeptání. To je dobře, to jsem rád. Tak. Což na kýk, doufám, že ten robot někdy bude. Jo, bude všecko, bude. Je. Jo, dobrý, dobře, přizává se to. Já už jsem se bál, že se mi to nepřidává. Když se dáš pustit do ponorky trochu většího rozměru, velice brzy. Pošlu zprávu a ani se nezobrazí. Ale tohle jo? Co říkala Maruška? Já jsem mi teď úplně ignoroval. Počkat, co deník? Vlastně zjištěn několikonásobný výskyt formy života velikosti Leviathan. Jste si jistý, že co děláte stojí za to? No jistě, že... Samozřejmě. Ne. Warpři, warprdějáci tady na mě. Tohle je ten kráter. Tak víte co, já si to tady nechám... Tak jako... Připoproskoumaný. My už jsme tady až. Že se sem dostali takhle daleko. A půjdeme zase odsud. Protože máme to na mapě znázorněný, to je dobrý, to je důležitý. A aspoň o tom budeme vědět. Doplň si vodu. A jo, vidíte. Mám u sebe nějakou vodu. Zde má rychlejší než Maruška. Moskoun! Chobotňák! Krásný. Já se jako nejsem úplně jistý, jestli bych tady teďko měl být. Ale jdeme teda zpátky. Warpština. Koukal jsem, že nějaký nový mod, kde si můžeš postavit ještě větší loď než ta ponorka, nevíš o tom něco? Vím, že se jeden takový chystá, ale nevím, jestli to je zrovna ten, co myslíš ty. A... Je to možný. Ono jako x modů na ponorky je. Ale tak. Nejsi na videu, tak můžeš. Já si to tam chci právě nechat jako poloproskoumaný. Jo, že to mám aspoň jako, až se k tomu příště dostanu a nebudu si jistý, jestli jsme tam byli nebo ne, tak budu vědět, že jsme tam nebyli, protože to bych to měl na mapě proskoumaný. Chápem se. Jo? Takže to vlastně taková připomínka. Než jak zprovoznit mod Custom Foods 3 recepty mám v PDA, ale nemám jak a kde je vyrobit ve fabrikátoru nic není a jiný mi to nenabídlo. Já ho tady podle mě taky mám a taky nevím, kde to udělat. Respektive já jako neřešil jsem to zas tak nějak jako urputně, ale třeba se teprve to nějak odemkne potom. Tady máme velký hezký. Není zde místo. Pro tebe. Tak. OK. Jdeme dál. Možná budu muset jít sledovat, už nebudu, ale budeme hrát na pozadí ve sluchátkách na cestu stream. Resty, děkuju moc ještě jednou. Užívej cestu, ať se daří v práci a ať si bláho. Přeju ti hodně štěstí. Děkuju moc, děkuju. Obrovsky. Tak. A po dlouhé době operací bolestí útrap konečně na nejlepším streamu s nejlepší komunitou. Jaj, vítej zpátky, co se ti stalo? A už jsi v pohodě? Mária? Jsem rád, že jsi zpátky. A střih? Ano. Tak já se vrátím zpátky do bejsky a pak se s váma uvidím. Takhle to tady nefunguje, vážím přátelé.
Díky tobě mám samozřejmě z mody a jsou skvělý, nevím, jaký mod dělá ve fabrikátoru. Co? Počkej, co? Bude stream Fortniteu přes prázdniny? Mohli bysme někdy zastreamovat zase Fortnite. No jo, furt, Maruško, už se blížím do bažiny. Umřu? Ne, umřu, to stihnem. Nevím proč, nevíš proč nemůžu odletět Neptunem v kreativu? A máš všechno splněný? Takže tam musíš mít splněné nějaký věci, aby si potom mohl odletět. Případně, jestli to není třeba loknutý za nějakýma skriptama, jakože nemůžeš odletět v Neptunu, protože si nevypnul ten bezpečnostní systém. Třeba. Moc nic, jsem spadnul z motorky a rozstýl jsem si koleno. Jau. Hezký. Tak... No, držím palce na rehabilitaci, no. Třikrát mě zabil Warper. Takový milý stvořeníčka. Tak hele, máme místo v inventáři? Máme. Jdem se najíst. Já už tady umírám touhou se najíst. Téměř až do slova. Žum, žum, žum. Krásný, nádherný. Nebojte se, přátelé. To by počítané toto. Tak a... Žum, žum, žum. Krásný, nádherný. Já si možná si dám ještě tady lucerničku. Jako zákusek. Maruška ti už pochválila, ano. Tak, no a vyházíme nějaký naše věci. Co máme u sebe? Včetně vajíček. Nevím, jsem to poslal, nevím, jaký mod udělat v fabrikátoru kulaté kraftění. Ty brďo, no, který to byl. Já si úplně nejsem jistý, jestli to tady najdu. Sleek Basis, Slotted Standard, taky ne. Tady to nebylo napsané, ale... To bych musel vypnout subnotiku, ale... Jestli máš ty mody co já, tak bys ho tam měl mít. Ve středu přijde nový merch. Oh, nice, užívej. Užívej a děkuji. Tak, co to je za zelený mod? To je, myslíš tohle? To jsou vylepšený Seaglidy. A to je teprve Mark 2. Tak. Jak se volá ponorka? A ta moje se jmenuje Oslík. Tak, tady hodíme toto. Ty blaho takovýho titány, a co budeme mít? Krásný, nádherný, úžasný. Se bude stavět jedna báseň. Natržená dáseň. Tak, zpátky. Radial něco. Jo, správně. Tu nic. Ale šuš. Tu nic, ok. Já taky pocit, že v nějaký sérii, co jsme měli modovanou tady v Subnautice, tak, že... bylo i rozšíření tady těch úložišť. My jsme si potom mohli nastavit, jak velký byly, a to potom byla ta pravá sranda. Lepší kluzák? Nemůžu, ještě na to nemám suroviny. Respektive ještě jsem nebyl tam, kde jsou suroviny, které jsou na to potřeba. Tak. Nechci už udělat světla na platformě, aby tam bylo něco vidět. Jo, mohli bychom, ale na to jsou potřeba baterky. Pokud se nepletu. Došla vodka. No, tak... Počkej, já se podívám... na nějaký osvětlení. Tady je sklo a titán, to by bylo relativně levný. Tady je taky sklo a titán. Tady osvětlení žádný není. Sklo a titán. Já myslím, že na to potřebujeme baterku, ale... Tak s čím si to pletu?
Ale tak jako můžem udělat, no, tím pádem. Když si vezmu tady něco málo křemeny. Křemínku. A děláme skla z klíčka. Chci si říct lékárničku, ať se trochu uzdravíš. Mohli bysme. Tady takhle najím a bude to, je to pohodě. Co máš za sluchátka, jestli si můžu zeptat, za kolik? Tyhle ty jsou Arctis, podle mě od SteelSeries. A kolem 5000 stojí. Jsou jako docela dost drahý, ale jsou bezdrátový. A jsou bezdrátově udělaný velice šikovným způsobem, že vlastně můžeš provázovat baterky. Což když už to tam mluvíme, tak já mám teďko jednu čárku baterky. Z nějakého důvodu, ta druhá, ono to funguje tak, že to můžeš vyměnit, jo? Máš jednu baterku tady v tom, to vyndáš, hodíš tam druhou a tu, co si vyndal, tak dáš nabít. Je to šikovný, ale mě tato stejně nějak přestala fungovat. Takže já teďko jedu na jednu baterku, takže doufám, že se mi nevybijou. Jaksi. Moje sluchátka během streamu. To by bylo trochu nepříjemné. Trochu nepříjemné je taky to, že nemám žádnou energii. Blbý. Co s tím uděláme? No, nebudeme teď dělat světla. To by šlo. Pozdrav oslíka. Dobře, dobře. Oslíku, čau. Když jsem na to přišel, pálí večerky už neposílej a v ty vypálím rychlou univerzální medicínou. Zkráceně RUM, ano, je to tak. Nemáš energii, tak chce to generátor. Pane doktore, je to tak. Nemůžu si nahmatat nohy. Ano. To proto, že jsme vám amputovali ruce. D. Ježišmarja. Jakoby děkuji za 50 korun dalších a za další vtípeček tady. Proč máš 650 energie? Žádný spoilery na zítřejší video, jo? Nemůžeme. Nebude to. Můžeme. Já si počkat, až bude den. Využít lidskou blbost ve výrobě energie. My včera jsme energetická velmoc. Je to tak? Je to tak. Čistě teoreticky bychom mohli udělat toto. A než čekat na to, než vysvětne slunce, tak tady jenom rychle doběhnu k našemu unikovému modulu. A energie obnovena. Super, no, teď jsem doslova, teď jsem odešel. Já mám ten mod Ion Fabrication, ale nefunguje mi to. Jak to? Máš hrozně hezké zpracování streamu, cením pokroky jen tak dál, dal bych i donate, jsem chudý student a mám endrobák. Ne, ale vůbec neřeš. Mysli na sebe, děkuju moc. Děkuju. Jsem rád za pochvalu. Jaký máš aktuální PC, protože odkaz pro videem bohužel nefunguje? Já mám od CCCčka, pořád ten samej, ale on ten odkaz už nefunguje, protože ty komponenty do něj už tam jaksi nejsou. A nebo ta stránka přestala fungovat. A vezmeme si tady tu lékárničku. A jo, na tohle neklikat. A tady uděláme nějaký sklo. Tak. Tady příkaz lomeno time set day. Ne. Nebudeme tady cheatovat, přátelé. To jich si potom vyčítal a... Dobře, tak nic. Hahánky tady. Tak. Se hrozně líbí, jak se to nevypíne. To je taky skvělý. A jako upřímně tyhle ty kruhové craftingy jsou fakt pěkný. Tak. Tak jsem si hodil ten mod na autosort. Nevím, proč nemám tam tu stojící skřínku, ale jen na zeď. A tam podle mě nejsou stojící skřínky. Tam jsou jenom ty na zeď. Ale oni fungují relativně v pohodě. Aspoň myslím teda. A nebo je možný, že tím, jak to teprve teďko předělávali, tak... Joj, tady máme věci. Takže to teprve tam dodělej. Světlice úplně nepotřebuju. Vája... Si vezmu. No, vidíte. Krásný.
co keby jsem ti za 25 rokov poslal 50 tisíc korun? Hele, budu hrozně rád, ale fakt si nejsem jistý, jestli za 25 let ještě se tady sejdeme. Má vůbec nějaký smysl mít more ingots, když ho nepoužíváš? Je tam. A je dobrý mít tu možnost. Jsi rychlejší bez oslíka? Jo, jo. Oslík má výhodu v tom, že vlastně v něm dejcháme a že umí vrtat. Ale jinak je rychlejší se plavit takhle. Žum! Takhle bez něj, no. Tak. Chcete zaspít? To je modovaný spít, no. Je to tak. A kolika ti tlačíkový máš stream deck? Já mám XL-ko. Já mám tady 4x8 tlačítek. Tak a my, já si tady vyházím ty věci. Takhle, ale na druhou stranu, je to šikovný, ale nevyužiju úplně všechny. Myslím si, že ten menší úplně stačí. Můžu dělat 50 tisíc let poslat 20 korun. Hele, co ty víš, třeba ta jako deflace? Nebo takhle, počkej. Jestli mi chceš za 50 tisíc let poslat 20 korun, vem si, jakou mají hodnotu mince z doby před třeba 500 lety. Jestli mi za 50 tisíc let pošleš 50 tisíc let starý mince v hodnotě 20 korun, ty normálně budu bambiliardář. Možná. Nebo taky ne. Hlavně budu mrtvej. Dalo by se říct. tak, bum bum bum. Já je počkat to sklo, tady nechci vyhazovat. Chci tady vyhazovat toto. Tak. Takto. Takto. A vezmu si nějaký titan. Vím, že tam byl. Viděl jsem ho. A jsem línej se tam vracet. Jenom kvůli němu. Tak. Zkoušeli si rychlost signalu na max. No hele, ještě máme potom k odemčení tu Mark 3. To bude ještě rychlejší. Takže já to nechci zase úplně přehánět teďko s tím. Tak a uděláme si tohle světlo, ne? To by mohlo. Takhle hezky vždycky mezi to. Tak. Zase 4 roky začneme natáčet na YouTube, díky tebe, děkujem. Já už Maria, držím palce, jsem rád. Jsem rád. Joker CS posílá 301, pane Joker, děkuju moc. Děkuju moc, ty bláho. Děkuju za 301 a víte co? Pojďme zatočit kolem štěstí. Děkuju, děkuju Jokere. Pošlete mu spoustu srdíček do chatu. Ty, já už jsem se úplně lek. Jak to jelo přes tu černou položku. Máš u mě VIPčko, přihlaš se o něj na Twitchi a velice rád ti ho nahodím. Máš je obráceně? Počkej, fakt? Ano jo, ne. Dobře, tak děkuju. Ještě, že to tady je bezestrátové. Naštěstí. Doufám, že nám to nebude žrát nějak extrémně moc energie, ale tak do budoucna. Energii samozřejmě vyřešíme. Tak a já to musím otočit. Tak. Tak je dobrý ten mod, jak to mám žlutý, že to jde stavět. Normálně by to nešlo. Ale tady to jde. Yeah! Ne! Tak další. Já, what? Počkej, to je další. To je další od Jokera? Joker, děkuji za dalších 301, dobře, tak počkat. Znovu zatočíme. Děkuji, děkuji převelice. Světlo, OK, vyber si dvě barvy, nebo jednu. A já to tady za sebe nastavím na světla, jo? Tak, a ideálně ne nějakou jako komplikovanou, jo? Nějakou jednoduchou. Tak, pojďme to tady otočit, otáčnout. A to dáme tady, takhle. Co kdyby jsem ti poslal za 50 rokov milion? To by bylo hustý. Mám to otočený správně? Doufám, že ano. Černá, zelená. Dobře, se to zase otočilo.
Dobře, tak černá, zelená. Uděláme jednoduše. Tady to světlo vypnu. To je ta černá. A na zelenou si vezmu žlutou folii. A vložím. A je tam zelená. Yes. Tak, můžu koukat na Twitchi bez přihlášení? Jasně? Jo. Tak, musíš vždy otočit. To je trošku otravný, ale tak nevadí. Tak. Tak jsi odjel? Ano, já jsem si dal krátkou dovolenou. Byla opravdu jenom hodně krátká. Tak. Je to rovně. A co je to za modíky, který můžeš takhle stavět? To já popravdě nevím, který z nich to dělá. Je to jeden z těch, který tady mám. Takže když projdete na komunitě ten seznam těch modů, co tady teďko mám, ho tam nejspíše naleznete. Budu vám teď vyprávět pár let starý příběh. Jel jsem na kole, bez helmy. Jo, jako rebel. Joker volá policajty. Pane Joker, děkuji za 158, děkuji moc. děkuju. Pošlete Jokerovi obrovskou porci srdíček. Tak, já si tady dám ještě takhle jedno světlo. Ať se máš, děkuju moc. Joker, děkuju moc. Moc si toho vážím, už jsi zdravej. Ještě úplně ne. Ale už je to lepší. Dneska mi třeba docela dost bolela hlava. Když jsem kašlal, tak to bylo ještě o dost horší, ale je to lepší. Co by mohlo stačit, ne zatím. Ještě dáme tady jedno. Tak. Krásný. Žere to něco nebo ne? Já doufám, že ne. Tak. Už ti bylo 400 letí? Ano. Kolik přijdeš na Twitch? V 9. V 9 se budeme přesouvat na Twitch, kde dneska budeme rozehrávat takovou novější hru. Respektive jako rozehrajeme novou hru. Tak. Já body nemám, můžu to dělat taky? Fakt? No tak OK. Tak to asi jde. Tak, ještě to bylo úplně přesně vypočítaný. Nice. Tak, tady uložíme toto a jdeme na ten magnety. Co vy na to? Ať to všechno stihneme. Rob na tomto streamu 1000 kliků, pošlem 1000 eur. Jdeme na tomto streamu, máš na to jednu hodinu. Ty blázen, jsi blázen. Jednou jsem na streamu a udělal, kolik to bylo? Nějakých 350 kliků. Ale to už jako bylo hodně, no. Hral jsi Hollow Knight? Nehrál jsem ještě Hollow Knight. Ano, žere to energii? OK. tak a my jdeme... Když to bylo? Tady někde, že? Ed se máš. Joker, děkuju moc. Co se stalo? Oh, děkuju za 101, Joker. Ty vláho, Joker to tady rozjíždí. Děkuju moc, pane Joker. Děkuji moc. A ještě jednou děkuji Eniskovi. Děkuju obrovsky moc. Resty, zdravím ti do tvého ucha. Vím, že jen posloucháš. A taktéž Tyalkovi. Děkuji moc. Jdeš nás magnetizovat? Ano. Já vás hypnomagnetizuju. Jako hypnožába. Jakub háje prosím 20 korun. Víš, jak velké postele mají katoličtí knězí? já se začínám bát odpovědi. Jakube, děkuji za 20 korun. Dobře, nevím. Vždyť to není tak těžké, každé malé dítě to ví. Ježišmarja. Ach jaj. What? Joker, děkuji za 401. Dobře.
Ne, všechno slyším, jen nevidím. Ano, prsty je zde. Dobře. Ty to už je dneska cítí. Trestový kolo. Žádný odsvařka, ne. Ne! Ještě nebyl cvrček, ale co se pálí vám? Fazolka, mi pálí tak hrozně moc. Tak, teď děkujeme za tak skvělé streamy videa a tebe děkuju, ježiš, já děkuju. Dobře, přátelé, Joker, děkuji za 401 a Joker vytočil pro mě tady pálivou fazolku. Není cvrček lepší, jako přemýšlím nad tím, no. Ale tyhle ty fazolky fakt jako brutálně pálí. Co to je? Habanero. Dobře. Vipinátore, děkuju za follow na Twitchi. A předtím ještě Wolfie z Cloudy. Taky děkuju moc. Proč právě slyším... Reaper Leviathana. Já nevidím hru, jo? Já vidím... tohle. Slyším tam nějakýho... Reaper Leviathana. Dobře. Zuzelko, děkuju taktéž za follow. Kde já to jsem? Já myslím někam úplně jinam. Hodně to pálí. Jsem si vybral dobrý čas, zrovna jsem přišla a Naki trpí. Já trpím dneska jako skoro celý stream. A já trpím na to. Teda. Jak se to... Foj. A proč tak pálí? Rob 1000 repo a dám 1060 eur a máš jednu hodinu. Počkej, před chvilkou si říkal, že za ten samý počet dřepů mám dostanu 1000 eur. To je málo pálivé. Já si to úplně nemyslím. Čekat, já si myslím. Pec, poděkuju za follow taktéž. Jestli jsme měli tudy. Docela to pálí. Já musím najít tu jeskyni. Je tady podle mě. Zlatý cvrček. No jako cvrčka by taky jako úplně nepřipomínejte. Cvrček je zase extrémně hnusný. Ale... To tak jako nehezky pálí. Taky nemůže najít díru, ale prosím vás, to se může stát každému. Já jsem někde úplně jinde. Dobře, uznávám. Makino, děkuju za follow. Joker, děkuju taky za follow na Twitchi. A děkuji za tento pálivý zážitek. Chceme si pobrigát i pošlu 15, já to myslím vážně. Neblázni! Před chvilkou si říkal, že jsi student a že nemáš na rozdávání. Běž na brigádu a schovej si to. Nebo si za to kup něco pěkného. Beru to, vážím si toho, ale ne, neblázni, jo? Neblázni takovýhle částky. A já jsem se měl napít, co? Ale plujem správně, podle mě. Už podle signálu na základnu Degasy. No to je tady. Nikde. Tamhle. A si bych jedla wasabi, to se aspoň dá? Jo, wasabi se dá. Um,
Já spíš nevím, kudy se tam zase leze. No, podle mě se tam leze tudy. Jenom kompas. Já měl vás být v Japonsku a domácí. OK. A já ho za chvilku odcházím do práce. Užívej, teda přežívej. Vás aby pál jenom chvilku. Čili je problém se zbavit. To je pravda, no. A tyhle si fazolky pálí strašně dlouho, protože nejdou vycucat. Já jdu úplně na druhou stranu. What? Arconex, si děkuju za 200. OK, děkuju mega moc. Pošlete Arconexovi spoustu srdíček do chatu. Děkuju moc, děkuju. Počkat. Vidíte? To je tady. Tak tudy. Uděláš si radio klobásu, půjdeš do Vojdu? Jo, mohli bychom něco takového potom udělat. Nějakou srandičku. Já se těšila na Subnautiku a ona, když nepočítám video, jak tam dát mohli, byla na poslední úterý. A zítra bude. Zítra bude, jo? Pokud to stihnu dodělat po streamu, ale snad jo. Já mám rád palivé, tak bych sem klidně dal 4 nebo 5. No. Ježišmarja, kudy? Zajímavé. Dej si 20 na naštíplový cukříko a dám ti 660 euro, ale nemůžeš urobit poker face. Ty jsi se zbláznil. Zadek. Zadek. Matforde. Hele. Primárně nechci, aby ti to chybělo. Až budeš mít nějakou stovečku navíc, tak třeba jo, ale neblázním takovýhle věci. Joker, děkuji za 175, děkuji moc. Naposledy pro dnešek, děkuji moc za takovouhle obrovskou porci podpory. Děkuji moc, moc si toho vážím. Tak, já si před pár dny koupila adventní kalendář Jelly Beans, jelikož jsem ho koupila teď, byl celkem levný, ale ty chutě. No, věřím, no. Věřím. Počkat. Já to zkusím, ale projít tudy. Já myslím, že je to v tom červeném biomu, tam si myslím, že to pohodně najdem, ale... Tak ti dojde šťáva v poslovi. A jo, no. Pravda to. Jako malý jsem byl z rodičem u známých, myslel jsem, že je to tato okola, bylo to... To, co pili piráti v Karibiku. Jaj. Tak si byl aspoň veselější, ne? Jako hrášku, hele, máš tady zajímavý challenge. Ale dám ti protinávrh, který je takový bezpečnostní. Když mi teďko pošleš 666 eur, což mi slibuješ, tak já si těch 20 štíplavých cukříků naráz dám. Jo? Pro mě je to záruka toho, že ty to pošleš, a pro tebe je to záruka, že já to udělám, protože když jsem to slíbil, tak by mi samozřejmě všichni vyčítali, že jsem to neudělal, když jsem to slíbil. Takže tak. Ale... Kápem se. Tak, každopádně jsme tady. Jsme tady a jdeme hledat magnetit. Magnetidít. 20% energie, no. Diamanty. Brilianty. Od Franty. No hele, najdem tady nějaký Wunderbambus na ten magnetit. A vyvrtáme to. A pomalu, ale jistě bychom se potom možná měli vrátit. 18% energie, to není úplně moc. Bych nerad tady se jako zasek u těch červíčků a mě... What? Lustej metal! Já jdu raději pryč. A... Co to dělám? Že bych si udělal... Joker, děkuju moc za 666 lustej metal.
Pošlete Jokerovi obrovskou porci srdíček, jdeme znovu zatočit. Ty brďo, asi se normálně už... Shoutout! Vytočil jsi si shoutout, můžeš cokoliv si budeš přát představit tady lidem na streamu pomocí mě. Opravdu naposled, ale Etias Randa. Děkuju moc, děkuju za 666, děkuju obrovsky, si toho vážím. Tak, uklohníme to tady, proč to tu? 17% energie, no... Bržno. Ale tak jdeme nabít oslíka, no, to není úplně ideální. Tak, děkuju vám za ty čerty, děkuju vám za ty srdíčka do chatu, děkuju moc si toho vážím. A Jokere, tobě děkuju především za 666, další šílenost tady na tomhle streamu, děkuju moc, děkuju. Obecně za všechny donaty, děkuju obrovsky. Po brigádě budu mít 40, tak ti tady přistane 15. Metforde, ty jsi mega hodnej, neblázni. Chtěl by to na oslíka solární nabíječku? To bych chtělo, no. Proč vlastně nemáme solární nabíječku na oslíkově? Jestli ono to nechtělo ten polyanilin. Tak na to bych se měl později zaměřit. 15%. Vydrží to? Tomáš Kružitej posílá 223. Děkuji, Tomáši. Děkuju. Ty bláho, Tomáš, vy taky pošlete obrovskou porci srdíček. Děkuju moc. Děkuju, Tome. Doufám, že se máš výborně. Doufám, že se všichni máte výborně. Ty bláho. Přejeme bažinu na pekelná bažina. Urob 10 000 kliků a pošlenky 99 999, máš 3 hodiny, toto nedáš. Já jsem jako ti challenge dal, hele. What? To je blázen, ježišmarja, Joker, děkuji za 911. To je blázen, přátelé, děkuji moc, samozřejmě v dobrým myšleno. Volá tady pohotovost, aby mi neskořila pusa. PC trest? Ty, protože už jsme dlouho neměli. Dobře. Tak, pojďme zatočit PC trestem. Já se jako trošičku bojím, co tady padne. Fakt naposled. Prohodit židli. To naštěstí není tak hrozné. Moment, nejsem tu. Ježiš, to je divný. Tak. Ježiš, to je divný. Je to divný. Dobře, zvládneme. Tak. Jdem se na papati, na hamati. Joker, děkuji moc. A pojďme si tady dát, doslova sníme celý strom. Já tady na posezení spořádám celý jeden stromeček. Krásný. Tak, blíží se devět, je to pravda. Víte co? No, já nevím co. Nemáš za to? To je, jak si tenkrát pomohl ty? Prosím tě, pomohl, však. To je stojí za řeč, ale děkuju moc. Pojďme se vypravit teda tady na výpravu naším Seaglidem. Je to trochu nebezpečný. Docela dost. Ale to nás přeci nemůže rozházet. Dokonce já si myslím, že nás to nemůže rozházet. Ne, tak nic. Tak, dobrá. Kde pak se to nacházíme? Právě nyní.
Potřeba někam, kde jsou nějaký suroviny, které využijeme. Například diamanty by se nám hodily. Což by se mi určitě hodilo i v reálném životě. Ale tady máme toto. Tady jsou nějaký trosky. Zajímavé. Ale nejsou tady ty... Počkat. Já si myslím, že to je databox. Tady slyším... Reaper levy bambuláka. To přece nevadí. A tam není plnou rychlost? Ne, počkejte si na tu Mark 3. To bude aspoň sranda. Okay. Já vůbec nevím, kde jsme. Okay. Slyším... tady je! No jistě. Můj kamarád. Čau! Máš tazičku, tak co? To je pravda. Kde pak je mrňus? tak. Jinak ještě, jak se máš, mám se fajnově. Ale nemám jak vypnout to! Dobrý, v pohodě. Podrbeme na bříšku přesně. Problém je ten, že on by mě trošku požvejkal. To vidím jako trošku problém. Jak upohnout katiku za 301? What? OK. Čum. Ať padne černá. Ty brďo, ne. Ať padne černá. Ne, počkej. Tak zkusíme to, no. Zkusíme to. Ne. Benderman tady. Létající McIntyre. Případ, jo, dobře. Co děláš v naší bažině a kde je holký a kuník ksicht? A kde máš šťabajznu? Šťabajznu? No. Já bych věděl. V nějakém stanu určitě bude. No, každopádně. Děkuju létající McIntyre za 102. Děkuju moc. A Jakube, děkuji za 301. Vylosoval jsi si shoutout, takže shoutout v podstatě znamená to, že když si budeš přát, abych tady něco ukázal lidem na streamu, může to být tvůj YouTube kanál, může to být tvůj Instagram, může to být nějaká knížka, kterou si četl a jenom se ti líbila a chceš ji doporučit. Prostě pokud chceš tady něco lidem ukázat, odkázat, tak dej vědět a já to zařídím. Každopádně je 9 hodin. Je 9 hodin. To nepotřebuji. Dobře, dobře, dobře. Drbání na bříšku bude příště zase někdy. No, přátelé. Já vám hrozně moc děkuju za podporu dnešního streamu. Šílená, naprosto šílená. My ještě samozřejmě nekončíme. Jdeme se pouze přesunout na Twitch. Takže budu rád, když dorazíte na Twitch. Odkaz na něj je dole v popisku. A tam budeme pokračovat ve streamu. Takže tak. Hrozně moc, obrovský moc, bych vám chtěl poděkovat za podporu dnešního streamu. Šílená tost. Moc si toho vážím a moc mi to pomůže a potěší. Děkuju. Ne, reálně si toho strašně moc vážím. Děkuju moc. A pojďme se přesunout na ten Twitch. Já? Ja? OK. Budu se týkat na Twitchi. Čistě teoreticky mohli bysme. Jo, takže tak. Kahuťák Plays, děkuju za follow. Jajucháči, taky děkuju za follow. Ježíš, a co je K1R4S, taky děkuju za follow. Uvidíme se na Twitchi, doražte tam a možná budeme ještě chvilku pokračovat s Analytiku. Baví mě a jste skvělý, takže děkuju moc a uvidíme se tam. Jo, tak jo. Mějte se.